Návleky na prsty, se kterýma sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz. První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Takže, jak jsme slíbili, nebo jak jsem já slíbil, na streamech, objevil se nám samozřejmě, že jo, nový event na Steyra, což je sedmičkovej německý prémiový stíhač zásobníkový, tři rány v klipu. Má velmi zajímavý dělo a ten event, já k němu, k tomu eventu asi nějak nebudu moc nějak sáhodlouze mluvit. Jde tady prostě o to, že buď musíte hrát, musíte vyhrávat a nebo mít hodně kreditů. Nic složitýho, stačí prostě ten tank, kde vjezdit, i ten tank, kde vjezdit i za poctivo, nebo respektive zadarmo, jenom když budete hrát, je to trošku tryhard event, ale já, jelikož na mainu se mi válí prostě 180 milionů, pardon, kreditu, který já k ničemu nevyužiju, takže si vykoupíme ten tank a pravděpodobně teda tady i ty klíčky, protože proč ne, to se může hodit, a s tím tankem si zahrajeme. Takže jdeme asi nějak utrácet, no. Co ty Firstič, máš ho? To vlastně nemám. Ani vůbec nevím, jestli ho máš. Já ho odjezdím, hele. Jo, za free normálně, regulárně. No, jasně. Tak já si těch 13, nebo takhle, mě to těl, já mám jenom 13 milionů kreditů, takže. Jasně, no, rozumím. To je asi zbytečný utrácet za kredity, když prostě každý den dáš 22 vinů a máš to jako, respektive já hraju víc, takže to můžu mít třeba tak zase domů. Jasně, no, rozumím. Kamo nás TBčko, na Jaríska si klimnu to kamo. Tady jak šli, ne? Tady chci jenom udělat ten tank kvůli videjku a nějakému gameplay. Tak. To je hodně klikání, už jsem 30 milionů back, teda 30 milionů down. Tak. Klíče jsou na main event tank, ne. Ty klíče jsou na jakýkoliv zamčený bedničky, který občas bejvají. Vždycky na jakoby tanky jedné národnosti. Jediný opět jsem ve videu, seš? Já bych jako nějak hrozně rád třeba něco říkal o tom tanku, ale já musím nejdřív vyklikat tady ty věci. Může First povídat o tom tanku, jaký má na něj třeba názory, opinions? Jo, já jsem na něj úplně nekoukal, takže vůbec nevím, vím teda, že to má tu dvou ranku, což bude asi hodně jako gameplayové docela zajímavý. Tří ranku? Ta tří ranku, sorry. Dokonce. A ten tank jako vzhledově vypadá dost jako zajímavě. Hodně pěkně, mně se třeba líbí. Jo, je pěkný, no. On asi bude i docela nízký možná, což? Určitě. Když se na něj koukám. No. Tak. Hapeček máte tisícovku, takže když budete hrát jako safe, s tím prostě TDčko, no, takový kempicí. A ta plně otočná věž, teda myslím si, že to má plně otočnou věž, tak nebo mám claimnout ty boostery píče. má to plně otočnou věž, myslím, ne? Že díky tomu se s tím bude dát hrát docela jako s metkem. Něco podobného jako škorp asi na osmičce. Se zásobníkem. Vlastně máte jako ještě ty tři rány vlastně v tom zásobníku. Vlastně dáváte 220 a máte alfu 220, takže. Za 6 kiloček. Což je docela good. No jakože právě. Třeba včetě dvou, nebo prostě včetě s něčím, co má taky nějaký velký damage output. Doba nabíjení granátů 2,5 vteřiny. To je taky jako asi tak. Let's go. Takže Štajříček. Máme ho tady. Dobrý den. Tak, tank vypadá hezky. Ty staty teda.
Nic moc aim time, hele, já to nejdřív to vybavím, to bude asi lepší. Reálně tam dám možná ventu místo kalibrovek, protože tam ten tak rozdíl zase tak velký není. A pak tam je hlavně hodně pěkný reload time, takže tak, tady dám další trvání. A buď lepší přesnost, nebo lepší aim time, ale tam bude důležitý ten aim time, ať stíháte doměřovat mezi nábojema. Takže to tam dám takhle setup nejspíš. Budu boostit. Asi tam dám tu ochranu sadu, ono to bude. Jako je to totální vodotěsný papír, bude to dostávat šílený klepce héčkama a všim takovým. Protože když se podíváte na ten armor, tak tam je prostě 20 vepředu na věži na korbě, 10 z boku, jo, takže je pak velký špatný, ale to dělo takhle po vybavení teda 3x 220 alfa, jak už říkal First, 2,5 sekundy interclip, 12,5 sekundy reload, což je jako docela dost málo a slušný dělo, chování děla, přesnost, 7 stupní deprese, pohyblivost 50, docela v pohodě, to je docela v pohodě. Pene, koukám. Má to vysokopene, yes. Nějaký úplně cool camo bych tam dal. Tu nějaký cool camo. A tady to fialový. Why not? A co ty? Průbneš to se mnou, nebo to mám zkusit sám? Já to zkusím solo asi. Vezdit bodíky. Okej. Takže dáme... Legendárku by si měl dostat po první bitvě s nimi. Je na něm legendárka, na ten tank? Jdem na to. Stream snipři. Stream snipři na videjku. Byla by sranda si zapnout chat a vidět, kolik lidí mě tam disuje. Pay to win, Já tu nemám oblast pohledu. Počkej, co? Ovládání. Mám? Dobrý. A zase se mi posunuli tlačítka, no mě je zle, čiže vidíte to? To se má prostě. Mně se jako vůbec nechce kempy, na druhou stranu. To LTG, spadl jsem se. Můžu tady do něj zkusit dát klip, ale to se mi asi nepovede, já si nabiju. Budu hrát tady normálně pod tím hillem asi. Tenhle ten tank se samozřejmě jako bude dát hrát jako TDčko ukempený. Ale díky té věži bude dát hrát i na close a to dát. Tam pak bude nastávat ten problém, že nemáte absolutně žádný armor. Absolutně žádný a já mám zatím přesně 0 damage. To. Ne? Co by to chtěl zabít toho Lea, neříkám nic. Tam záda. Od MT25. Tak co píkne? Jako jo, cute tančík, jako hezký vizuálně, líbí se mi. To budou problém ty heaviny, no. Black Prince a KVSko tam bylo ještě. Na druhou stranu, já mám ten zásobník a ještě jsme neviděli zásobník v praxi. Ty vole, pěkně, no, to týpek prodal. Aha. Xroga dohrál, no. Takže to byla první ukázková bitva se Štajrem. Jak nehrát Štajra. Jen ty sedmičky mi přijdou fakt jako tak hrozně zabitej týr, že? Tak hrozně nevybalancovaný týr. No hlavně. Potkáš, jo, nějaký to 53 TPčko. K
Kolik deprese? 7. 7 stupňů má. Snake bike. Jako uštknutí? To je hrozný slovo. Uštknutí. Váš, kde legendárka? Zatím nikde. Třeba padne po další bitvě. Tak. A to nejsou ty kempící mapy, to bych hrozně chtěl nějakou prostě Normandy, no Normandy taky na nějakou Kastýli, nějakou ukempenou kolej. Tady tak nějak přemýšlím, kam jako se sebou. Boj byla slušná. Vidíte, že jste hrozně jako lehoučky, takže bacha na ramy. LTGčko do mě jenom trošku narazilo, úplně mě otočil o 90 stupňů. Ten tank by měl mít velmi, velmi dobrý camo bonus. Na základě toho, jak je nízoučkej. A tady budu mít asi pravděpodobně free clip. Do týhletý rány. Nám umírají tanky všude, rád vidím. Teoreticky klip do Tigra s tím, že s tím tradenu klip a ježišmarem. Musel jsem mu dát všechny, aby to bylo worth a dopadlo to tak, že jsem mu dal jenom jednu a ještě jsem schytal damage, jaj. Zatím moc nevím, jak ho hrát, ten tank. Bude asi hodně těžký na hraní, když na to takhle koukám. No rozhodně jsou mapy, kde prostě vysloveně máš problém něco udělat. Nebo musíš čekat na to, co třeba udělá enemák, a když to enemák prostě neudělá, když ti enemák nebude jezdit před to dělo, nebo budou jezdit prostě po skupině, tak tady pak nastává problém, no trošku. Jaj, neměl dostat o to kunce pan, no, jsem mrtvý, bohužel. Not like this. To mám hrát s tebou teda tu chatu? Můžeš mi to tam poslat, no. Na pár. Za pár teda, jo? Na pár. Dáme s tím 5 bitev třeba. Jakože tyhle ty dvě, takže no prostě zájem chvíli. Ať je na YouTube nějaký taky trošku jako videjko z tohleto tanku, protože nějak dál ho hrát nebudu. Takže myslím, prostě sedmičky jsou pro mě tak hrozně zabitý týr, že prostě devítky, desítky, nejníž osmičky. Tak. Pošli mi když tak pletůník, až budeš nějak in-game. Za kolik kreditů se dá prodat? Hodíš to do garáže ještě, prosím? Jo. Milion. Plus vybavení. Tak. Docela kempící mapa. Otázka, jestli... A to je přesně ono. Já tady můžu na několik kempících pozic, ale prostě nevím, která vyjde, kam mi... Pojede enemák, nebo můžu jet třeba s firstem, jo, on má taky TDčko, aha. Já mám taky TDčko. Dobře, tak... Dobře, NTčko nebude spotit poušť. Aha, okay, nevadí. Zrovna tenhle ten tank je ultra jako závislý na týmu, na spotu, na takovýchhle věcech. Tak já si pak vezmu lighta. Jo, já to spíš říkám jako, protože v dnešní době... Tohle nejsou úplně věci, které potkáváte jako často, takže... A ta legendárka se stále nenabídla, tak možná se nabízela jenom zase první den, jako třeba na LTčko, nebo se nabídne někdy později, co I don't know.
Nejsem v dobrý pozici, nejsem v dobrý pozici, ale můžu to něco... Nastřelit. Za nula. Pojď. Tak, let's go. Takhle nějak, no, najít si tank, dát mu klip. Zmizet. Note. Box tank, fuj, teď jsem mu tam píkl málem, to bylo hodně nepříjemné. OK, maflík jede. Maflík jede, no. Jedu k tobě. Jo. Bulldog jede. Jo, vidím. Dobře, děkuju. Yep. Box tank furt žije, maličko se bojím. Nabiju si, tak nice, pěkně, teď si nabiju. Box tank je tady, Jackson. On taky neviděl tisíc let takový tank. Proč je pro mě tier 7 mrtvý? Teď jsem to vysvětloval hnedka po tom, co jsem řekl ten názor. Mě poslouchej, ne? Řekl jsem, že to je tier 7 pro mě mrtvý a důvod. Hnedka potom. Jo, trefím toho pantera našeho. Ne. Počkej, jedu ne, před tebe. Ne, já jsem neměl. Máte docela malý zrychlení a tak. Vys tohleto. Nezvládl jsem. Dopředu, dozadu popojíždět natolik rychle, aby mě to Arlo nezabilo. Tak. Jo. Let's go. Jo, sorry. Pohodinda. Ne asi šárky, proto říkám jako, dám tuhletu jako streamo recenzi 5-7 bitev s tím tankem, ať je tady na tom kanále nějaký prostě nějaký trošku showcase, nějaký trošku gameplay a tím se asi jako se Štejrem rozloučíme, no. A není to, jako ten tank by byl určitě třeba 4 roky zpátky v týře úplně skvělej. Mm-hmm. Stačilo by před přidáním Smashera a celkově prostě přidávání takovýhle tanků. Co je chat, už máte někdo Štejra? Já jsem už reálně viděl jako nějaký lidi, kteří říkali, že to už stihli jako za free. Pojedu asi na mid, zkusím jim spotnout heavinky. Okay. Jo, mám tam mid s tebou? Ne, já to už tak stočím k vám. Co mají vlastně, jo, TVPčko a Eagle. Bych tady neměl mít, myslím, problém nějaký. To Amix ho píkne. Vidím. Možná je trošku problém, že se to snažím hrát jako furt jako metko, protože mě ten ukempenej gameplay prostě nebaví. Mě to nebaví sedět s tankem na redline, fakt ne, to je taky důvod, proč jsem v podstatě jako přestal hrát TDčka, protože většinu TDček jste bou... No, tady je hezká ukázka toho, co se stane, když vás trefí Warsick. Nemáte to dobrý. Když už si hrál nějaký TDčko, vys třeba Horina, tak to si hrál agresivně, no. No, přesně, že jo. Kvůli armoru, že jo, protože to prostě... Shitbarnou, že jo, shitbarnou jsem hrál, s tou jsem taky nekempil, Grilla jsem taky jako hrával hodně agro, Waffle taky, OPVZ to, všechny prostě TDčka, který mi napadají, který prostě hraju, nebo jsem hrál, tak nebyly kempící tanky prostě, nebo byly, ale já jsem je i přesto hrál, jako jinak, že prostě,
A tady toho Šarka možná nechám smutnýho, začnu tam střílet do toho Amixu. Ten Eagle, když couvne ještě trošku, tak ho budu střílet. Proč to jsem myslel? Zlatý zub 2021. Nevím, o PVZ. Ten Shark, kámo. Najít úhel na toho Eagla, ale prostě nemám. Deke budu muset hodit asi. Jo. To hodíš ho nebo? Zdraví Neron s Omikronem, jaj. Tak brzký uzdravení. Jo, bouncnu! O ne! To snad ne. Já ho bouncnul Golden do věže, já jsem mrtvý zase. Ne, tenhle ten tank není pro mě, tenhle tank není pro mě. Pěkný decap, První muž vapuje, no. Yes. Řeknu vám taky jako důvod, co, nebo takhle, ukážu vám, co taky fakt není dobrý v této metě mít na tanku, respektive nemít. A samozřejmě se bavíme jako o nějakým způsobem o armoru, protože hrozně moc sedmiček v této metě má silný hečka, nebo prostě velký kalibry. To znamená, že vy jste hečkovatelný úplně všude, prostě 20 mm, 30 mm. Když máte velký štěstí, tak tady máte 36 mm úhel největší zepředu, jo. Mantlet nějakým neskutečným haluzem možná někdy něco bouncne a boky prostě 10 mm. To je fakt jenom vodotěsný papír. Zase úplně to stejný, takže... To je... Věříš tomu Šárkovi, chat? Myslíte si, že to Šárk vyhraje? No, vzhledem k tomu, jak tam dlouho farmil toho Eagla, tak nevím. A prostě mohl by teoreticky, že jo? Má jako proti sobě tanky, který by mohl uhrát. Připomnu, že ho bouncujou takhle, on by mohl mít jedna V5, prostě rasinej koloban. Možná, teoreticky. A možná fakt jo, protože to jako... tak ne, no. Tak. Další bitva. Mně to nevadí být 5 dní doma za 70% platu. Jo, to chápu, no. Já si normálně stoupnu asi na roh, na levý roh mostu. Počkám tam na spot. Kde mi tam možná dáte? Tak, nějaký spoty? Nic, ty neříkej mi, že tady se bude hrát zase město. Zase město. Taky mi dost přijde, že s tímhletím tankem je docela problém, že ne vždycky prostě stíháte dát všechny ty tři rány, no, že jako kolikrát, máte čas jednu, máte čas možná třeba na dvě, ale 230 metrů, spotne mě anihilátor se zaplou maskovačkou, spotne, no. Bomsnul, kámo. Přemýšlím, jestli nehrát normálně tady, bude mi stačit deprese, tak nějak, jo. Jako ta pen je fakt hezká, no. Probijete Emila Goldama do věže. To je jako hodně pěkný. Pěkně. Emil jede jakoby za řeku. A Rusko. Aktive nebudou, bohužel. Teďka tady budu mít docela jako myslím pěkný nástřel.
A tohle bude jedna z těch ideálních bitev, kdy prostě vám animáci dovolujou nechat se farmit. Tak jako. A já na to nastřelám. Nabídnu se. Jo, počkej, on na ně kouká. Fuj. Fuj. Tak. Jo, bouncnu, kámo. Pěkně. Mí. Kill. Druhý kill, nice. Sice to trvalo jako docela dlouho, ale tohle byla taková jako, interklip by měl být míň, přesně takovou myšlenku jsem měl, přesně to jsem chtěl říct. Ty 2,5 vteřiny, kdy vy potřebujete prostě 5 sekund na to se fully vystřílet, pak málo kdy tohle byla jako, nebo v těch bitvách předtím jste viděli, že fakt málo kdy jsem měl opravdu prostor, kdy jsem fakt měl těch 5 sekund na to se vystřílet. Máme poslední bitvu s tím Štejrem, tady do tohleto videjka. A pak si dáme nějaký final conclusion, když jako nějaký conclusion na ten tank vám tady dávám v podstatě celou dobu. Když se koupit jen přes internet, ano, ano, TouchGear se dá koupit pouze přes internet. Jestli nás teda ta hra hodí do bitvy někdy. Ty jo, ale to jsme, a to normálně jsme už jako... Tam bylo hodně hráčů, nevím, proč nás to neházejí prostě. Jiřík Mrkva v Churchillovi, ty Niky, ach ty Niky, ach ty Niky. Pěkně. Tak jo. Hodím spotík. Nice. Musím možná nástřel do Firefly. Dobrý, no. Já jsem to přelítnul. Jsi to přelít trošku. Jo, a ještě dám takové blbý ječko, no. Nic, prchám nahoru. Prchej. Půjda. Jednu? Ten tygr. Tady teďka budu mít krásnou příležitost, pravděpodobně. Ale mi třeba to tygra. Zůstane tam, klučina, mohl by, že? Jo. Na to teda. Zkusím tracknout. Kouká jako na mě. Tak. No a vidíte, že ale máte možnost, by the way, ten Churchill nemá ani kamo a pochopil, že střílet hečka je, jako je ta cesta. Na Štajra. On mě chce, to je Čecháček. Jedu. Bude chtít zabít. A nebo střílí jenom hečka, má jenom hečka a prostě probil, protože můj tank má 20 mm armoru. Jedno z toho. Počkej, co to bylo? Zabiju to tygra P. Já mám pink, dobrý, dobrý. Tak teď jsem to posral. Já jsem prostě omylem měl dopředu. Roll, low roll. Za 8 mám nabito, vyřeším to tady, jo? Já jsem, nechal jsem jedno HPčko tomu typovi, prostě jedno. Škodovka. Stupnu. No jest, díky. Jsem zase schytal věž málem, to mi nakoupil jako fotbalový míč. No ten enemiák panster bude asi AFK, ne? Nebo jako celou hru nesvítil? Nebo je nahoře, on bude nahoře. Nebo nahoře. Jsem naboural, ne. Na klíče v tom eventu na bedny, který bývají občas. Na který bývají občas klíče koupitelný v shopu. A ty bedny ti padají za free na random. Aha, to je Spaced Armor, tak nic. OK, poslední dvě hry do záslušen. Nicméně si myslím, že, no takhle, tančíkem asi jako
Tank, jako takhle, dá se vyjezdit zdarma, dokonce to je M-ko, takže fajn. Tank, jako na to, že se dá vyjezdit zdarma, i když to je trošku tryhard event, tak asi docela dobrý, nicméně. Viděli jste, že není vůbec jednoduchý s ním nastřílet, potřebujete dost jako situační bitvy, no, potřebujete jako mít taky trošku štěstí na to, a co dělá váš tým, co dělá enemy tým. A samozřejmě budete docela silný high tier, naopak proti osmičkám nebudete zdaleka takový kladě. Myslím si, že jsme nebyli v osmičkách ani jednou. A jsem za to asi rád a asi ani nechci s tím lidinanky být v osmičkách. Tudíž, tohle by byl Krupštajr Waffenträger, tank z nového eventu. Zajímavý tančisko, každopádně nemyslím si, že je pro každýho, a pokud třeba nemáte rádi sedmičky, nebo jste z tohohle gameplay usoudili, že ten tank nebude pro vás, samozřejmě je tady možnost klejnout klíče, z kterých vám pak může padnout nějaký premiák nebo nějaký zajímavý věci, nebo prostě poklejmovat tady ty ostatní záležitosti, to už je jen a pouze na vás. Každopádně já vám moc krát děkuju, že jste koukali, doufám, že vám tady to videjko trošičku pomohlo ohledně Štejra, případně vám třeba pomohlo se rozhodnout. A děkuju vám za sledování. Vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj. Ahoj.